Takže teď si vytvoříme soubor, dáme nový, tadyhle si můžeme dát nějakou šířku, nějakou výšku. Já dám třeba výšku 100 a tady to nastavím na 180. Dám vytvořit, udělá se mi takhle plátno. Rozměry si můžete dát podle sebe. Já využiju nějaký obrázky, který jsem vám to minule nahrál a zároveň využiju nějaký svoje. Vy jste to taky měli dovolený. Tak já třeba použiju tady tu ještěrku, kterou jsem vám tam minule dával. Teď vám ji takhle můžu přiblížit a oddálit, to se dělá pomocí té lupy. Měli jste všechny, vlastně tady to celý vysvětlený v tom souboru, který jsem vám tam dával minule. Tady tím to máme oříznutí, jo, tady vy si to můžete rozkliknout podle toho, co vám vyhovuje. Já zůstanu tady u toho. A teď jedu jednotlivý body, klikám prostě myší a označuju si to, co já vlastně chci oříznout. Tak pořádně se s tím dejte záležet, protože všechno je znát. Samozřejmě existuje daleko víc jako a jednodušších způsobů, jak to oříznout. Tohle je ten základní, uděláme úplný základy, postupně se naučíme i daleko snazší způsoby. Tak, teď to dokončíme. Dáme normálně Ctrl+C, tadyhle si přidáme další vrstvu, dáme Ctrl+V. Tady, kde jsme to, z čeho jsme to ořezávali, to můžeme odstranit, takže na to klikneme a dáme Delete. Tady to pozadí spodní my potřeba nebudeme, teď máme vlastně průhledný pozadí a vidíte, že jsme si ořízli naši ještěrku. S tou si můžeme různě manipulovat, posouvat, jak chceme. Tak, jako další obrázek já využiju tenhle. Pořádně si ho roztáhnu, jak budu potřebovat. Já tam chci jenom ty hory, takže si to takhle dám dolů. Zase si to přiblížím. Vemu naše laso a zase si to začnu ořezávat tak, jak já potřebuju. Vy si samozřejmě s tím dejte víc záležet, já to dělám teď narychlo, takže je to samozřejmě líp, než jak já to dělám. Tak zase si to ukončím. Tohle všechno tam chci označit. A tady mi to končí. Tak dám Ctrl+C, přidám vrstvu, Ctrl+V, tohle dám pryč. A mám tam oříznutou naši horu. Tak teď si to jenom našteluji, jak to chci. A já vlastně chci, aby ta hora byla jakože pozadí ty mojí ještěrky, takže to v těch vrstvách přetáhnu pod to. Tak, vidíte, že mám ještěrku vepředu a zatím mám naše hory. A abych tam měl i nějaký nebe a aby to bylo prostě nějaký úplně šílený, kouzelný, nebo říkejte si tomu, jak chcete, koláže nemusí dávat smysl. Tak já tam dám třeba tenhle obrázek. Jo, dám si tam takhle prostě planety s nějakou galaxií. Zase to přetáhnu dolů, musím pod ty hory. Tak. A takhle já mám vlastně to udělané. Teď si to můžu nasměrovat, jak chci a mám to hotový. Teďkon třeba nějaký text. Text přidáme tím téčkem nebo zmáčkneme téčko na klávesnici, klikneme sem a píšeme. Můžete tam dát úplně cokoliv. Já dám třeba Lizardo Galaxy. Jo.
Takhle si to můžu dát kam chci, mně se to třeba líbí tady. Když kliknu zase na to téčko, můžu si tam měnit, tady si můžu měnit různý fondy, můžu si tady změnit velikost, můžu si tady změnit barvu, můžete si to prostě upravit, jak vy chcete. Já jsem si spokojený takhle, takže tohle bude můj výsledek. Dám soubor, exportovat, chci si to dát do PNG, takže použiju PNG, pojmenuju si to a uložím. To je všechno.